Naše tělo je pozoruhodné, vystavujeme ho všemožným zkouškám a přesto nás málo kdy zklame. Pane Bože! Uvnitř pracují plíce, srdce nebo ledviny jako součásti dokonalého stroje, který nás neustále udržuje při životě každou vteřinu, každého dne. Nikdo z nás nemá dokonalou životosprávu, ale přesto toho pro naše životně důležité orgány můžeme dost udělat, pokud víme jak. Jsem lékařka a zabývám se anatomií. Vím, jak naše orgány vypadají a jak fungují. Stavba lidského těla mě fascinuje. Nechci však pracovat jen v laboratoři. Chci vidět, jak si naše orgány poradí s problémy ve skutečném světě. Dnes se chci zaměřit na jeden, který snad ani normálně za orgán nepovažujeme, a to na lidské oko. Setkám se se ženou, v jejíž rodině se oční choroby vyskytují pravidelně. Pokusím se zjistit, jaký je její životní styl a jídelníček a jak ovlivňují její oči. Je to dědičné? Je to něco, co... Je to naše rodová zátěž? Jaký by vlastně byl náš život, kdybychom se nemohli spolehnout na oči? Netušíte, jaké to je číslo nebo kam jede? Můžeme si být jistí, že své oči dobře ochráníme před slunečním zářením? A podíváme se také na nejnovější operaci, která zlepšuje zrak. Je to vysvobození. Vidím svět v úplně jiném světle. V následující půl hodině vám ukážeme, jak chránit svůj zrak, abyste na něj mohli až do konce života mít spoleh. Vítejte v průvodci vašima očima. Neumírejme mladí. Oko. Existuje velmi dobrý důvod, proč máme dvě oči. Přestože nezávisle na sobě zachycují to, co vidíme, musí pracovat společně. Každé oko vidí svět z poněkud jiného úhlu. Když mozek oba tyto pohledy spojí, vnímáme trojrozměrně a dokážeme určit vzdálenost a hloubku. Protože člověk patří k primátům, má velmi dobrou schopnost vidět trojrozměrně. Umíme se zadívat a odhadnout, jak daleko se daný předmět nachází. Když se podívám nahoru, přesně vidím, kde se mohu chytit rukou. To je také součástí dědictví po primátech. Po životě v korunách stromů. Nelezu po skalách poprvé a stále je to dost riskantní. Moje oči mají pro mě stěžejní význam, abych našla bezpečnou cestu. V našich očích je vestavěno automatické zaostřování, takže jasně vidím věci, které se nacházejí blízko, například úchyty na skále, strukturu kamene a tak dál. Zároveň však oči okamžitě zaostří do dálky, když se podívám dolů. Raději ne. Samohledání úchytů pro ruce a výstupků pro nohy je dost těžké. Já to ale teď zkusím poslepu. Trevore, budeš mýma očima, ano? Udělám, co budu moct. Když jsem si sundala pásku z očí, okamžitě jsem ztratila pojem, jak vysoko nad zemí jsem. Postav se tady. Opravdu? Jo. Treve, zdá se mi, že tam nic není. Dobře, asi o 3 cm níž. Kam se mi poděl ten úchyt? Jako bych se pořád sunula doprava, pane bože, jak jsem tak nervózní. Nevím, jestli se mi sem podaří dostat nohu. Bože můj, nemůžu nic najít. Pomoc. Kousek níž? Jo, a je to. Spoléhám se jen na hmat. Nevidím na lano, ani necítím jeho napětí, je to děsivé. Cítím pod rukama trávu. A lano zmizelo. Úžasné. Jsem tak ráda, že jsem si tu pásku mohla sundat. Podívejte na ten rozhled. Úžasné. Fantastické. Oko se podobá fotoaparátu a není to jenom metafora. Objektiv fotoaparátu začíná čočkou. Na oku je to průhledná rohovka, která soustředí světlo dovnitř oka. U fotoaparátu následuje nastavitelná clona, která ovlivní, kolik světla projde přes. Tu samou funkci mají v lidském oku duhovky, které určují velikost zornic. Za zorničkami najdeme čočku, která soustředuje paprsky světla. Když projdou čočkou, dopadnou v jednom svazku na sítnici, kde se promění v elektrické impulzy, které jdou do mozku. Všechny tyto části bychom měli najít v tomto skutečném oku.
Pitvu oka provedeme později. Nejprve vás seznámím se Sárou Krampovou, jejíž rodina je zatížena právě očními problémy. Mému otci operovali šedý zákal. Mojí babičce ho už z jednoho oka odoperovali, ale v několika týdnech ji čeká další operace kvůli druhému oku. Tyto okolnosti mě přiměly ptát se, zda je to dědičné. Je to něco, co... Je to naše rodová zátěž? Výzkumy neskončily, ale už teď je jasné, že studie poukazují na to, že vznik šedého zákalu ovlivňuje kouření, nevyvážená strava a nadměrné vystavování slunci. Nejčastější typ šedého zákalu je spojen s věkem. Sářina babička má už jednu čočku vyměněnou za umělou. Teď ji čeká operace druhého oka. Po první operaci to byl opravdu velký rozdíl. Předtím měla velmi slabý zrak. Na druhém oku se jí katarakt udělal za pouhých pár měsíců. Jsem moc ráda, že je teď tady a že může operaci znovu podstoupit. Sára se chce ujistit, že její životní styl u ní nepřispěje k rozvoji šedého zákalu. Stejně jako 5 milionů dalších lidí, Sára pracuje s počítačem. Na televizi se dívá průměrně 3 hodiny denně. Měla by chodit na pravidelné oční kontroly, ale nejen ona. Nevzpomínám si, kdy jsem byla naposledy u očaře. Nikdy jsem na prohlídce nebyl. Nevím. Před 2 lety. Před 13 lety. Nikdy jsem nebyl. Asi bych měl jít, co? Ano, dnes ráno. Každý 3. řidič udělá dopravní přestupek kvůli tomu, že má špatný zrak. 13 milionů lidí žijících v Británii nechodí na pravidelné preventivní prohlídky k očnímu lékaři. Sára mě navštívila v laboratoři, aby lépe pochopila funkci oka. Tady máme rukavice a pustíme se do pitvy koňského oka, které jsme dostali na jatkách. Zvykněte si, je to dost zvláštní pocit. Pane bože. No? Ano, opravdu je to velice zvláštní. Divné, že? Ano. Je to pevné, jakoby kožené, Jo. ale je patrné, že uvnitř je tekutina. Ano, rozhodně. Otočíme-li ho vzhůru nohama, obrátíme-li ho, Ano. tak tohle je oční nerv. Aha. Tady to je. Dost velký nerv. Vychází ze zadní části oka. Uvnitř jsou axony, nervová vlákna, která přenáší vzruch do mozku. Oko se skládá ze 2 částí, které od sebe odděluje čočka. Ta tvoří hranici mezi přední a zadní částí oka. Vidíte tu vodovatou hmotu, která vytéká ven? Ano. Když to zvednu, je to, vidíte? To je sklivec, ne? Sklivec. Podíváme se, co najdeme tady. To je čočka. Tvoří ji obrovská spousta buněk. Není to žádný váček s tekutinou, ale kvanta a kvanta buněk. Ale vypadá to jako opravdu nějaká tekutina, že? Vypadá, ale je to... Víte co? Pojďme se přesvědčit, zda to opravdu funguje jako čočka. Posunujte s tím nad tím nápisem. Pane, jo. Vidíte? Přibližuje jako lupa. Šedý zákal vzniká tak, že se čočka zakalí. To se přesně stalo vaší babičce. Ano, měla v oku vidět jakési zakalení. Bylo to vidět? Ano, bylo vidět, jako by před zorničkou něco měla. Něco takového? Přesně tak. Teď nevidíme oční pozadí, které se normálně jeví černé, ale vidíme zakalenou a neprůhlednou čočku. Ano. Je jasné, že něco takového nedovolí světlu, aby prošlo a dopadlo na sítnici. To je názorná ukázka, jak vypadá šedý zákal. Doporučuje se chodit na oční prohlídku každé 2 roky. S nově nabitými znalostmi podstoupí Sára oční test. Na posledním byla před 6 roky. Občas mě bolí hlava, ale nikdy mě nenapadlo spojovat bolesti s očima. Znepokojuje mě, že mezi tím může být souvislost. Při pravidelné 2leté preventivní prohlídce dokážeme zachytit spoustu věcí, včetně zeleného zákalu. Ten je v Británii hlavní příčinou oslepnutí, ke kterému by však nemuselo dojít. Zelený zákal je sice dědičný, ale pokud ho objevíme včas, je léčitelný. V pořádku? Ano. Jsem nadšená, že mám zdravý zrak. Ne každý má ale takové štěstí jako Sára. Nastupují brýle, kontaktní čočky nebo ještě jedna možnost. Laserová oční chirurgie se používá už 20 let. Každý rok lékaři operují na 100 000 pacientů.
Neil Hawkins těsně před zákrokem, v poslední chvíli na něj dopadla nervozita. Včera v noci jsem přemýšlel o tom, že tu operaci odvolám. Vůbec se mi nespalo dobře, byl jsem z toho hrozně nesvůj. Ale ráno cestou vlakem sem už mi to připadalo, jako kdybych šel prostě jenom nakupovat. V dnešní době slouží počítače k předoperačnímu vyšetření a také samotnou operaci řídí počítač. Neilovi nejprve do očí nakapou znecitlivující kapky, potom mu laser ve spojivce vyřízne kruhový otvor, čímž zpřístupní rohovku nacházející se pod ní. Druhý laser odstraní horní vrstvu rohovky a změní tak ohniskovou vzdálenost čočky. Laserová korekce není vhodná pro každého a není ani hrazena pojišťovnou. Za operaci obou očí zaplatíte $2,500. Zákrok trvá asi půl hodiny. Já vidím, to je skvělý. Je to vysvobození, vidím svět v úplně jiném světle. Nádhera, jsem opravdu nadšený. Život v 21. století znamená pro naše oči velkou zátěž. Mnoho z nás, stejně jako Sára, používá počítač každý den. Je ale počítačová obrazovka pro naše oči opravdu tak špatná? Nebo je to mýtus? Sára patří k milionům lidí, kteří stráví hodně času před počítačem. Budova RAC, kde pracuje, je vzdušná a osvětlená. Zaměstnavatel umožňuje svým zaměstnancům přestávku každé 2 hodiny. Co by se stalo, kdyby ji nedodržovali? Sára s kolegy se stanou pokusnými králíky v našem experimentu. Oftalmolog Dr. Rob Cabbage mi pomůže zjistit, zda dlouhé hodiny prosezené před počítačem nějak ovlivní náš zrak. Dobrá, všichni víte, do jaké skupiny patříte. 3 z vás nedodrží dnes ráno ani jednu přestávku. Chudáci. 3 z vás budou mít pravidelné pracovní pauzy a 1 člověk bude pracovat jako obvykle. Než začneme, Dr. Cabbage vám všem udělá testy. Tímto testem zjistíme, jak dobře naše pokusné objekty vidí. O, A. Potom začne 4hodinová práce bez přestávek a nebo s nimi. VRS. HZ. Na konci této doby znovu provedeme oční test. Zjistíme, kdo se cítí víc unaven. Začíná 4hodinový pracovní maraton s přestávkami nebo bez. V tomto pokusu si chceme ověřit, jak dlouhodobé zírání na obrazovku ovlivní schopnost našich očí zaostřit. Tady mám oční čočku. Ve skutečnosti je to balónek naplněný vodou. Moje prsty představují svaly, které jsou kolem ní. Takzvané ciliární svaly. Když se díváme do dálky, jsou tyto svaly povolené a čočka je nejméně vypouklá. Když se díváme na něco blízko, třeba na obrazovku počítače, svaly se zatnou a vyboulí čočku tak, aby paprsky opět dopadaly na sítnici. Tyto svaly se mohou úplně stejně jako kterýkoliv jiný sval v našem těle unavit. Když se ale podíváme do dálky, jejich napětí trochu povolí a oni se uvolní. Vidíme pak poněkud rozmazaně. Jsem zvědavá, jestli se to v našem testíku nějak projeví. Přejdeme teď k našemu testu. Dlouhodobé dopady zatím nejsou známé, ale už několik větších studií prokázalo, že zanedbání přestávek při práci s počítačem může způsobit dočasnou krátkozrakost. Po 4 hodinách si všichni naši dobrovolníci mohou od obrazovky odpočinout. Po dalších očních testech a vyplnění dotazníku nastal čas zveřejnit výsledky. Ahoj! Ahoj! Je tu někdo ze skupiny, která neměla přestávky? Ano. Sára a vy ano? Objevili jsme velké rozdíly mezi vaší skupinou. Ano? A skupinou, která mohla dělat pravidelné pauzy. V očních testech jsme nenašli rozdíl, objevil se až ve vašich dotaznících. Aha. Experiment probíhal pouze 4 hodiny, proto nebyl v očních testech patrný zas tak velký rozdíl. Za to v dotazníku skupina bez přestávek uváděla, že má suché a podrážděné oči a bolí jí hlava. Všechny příznaky, které jste uváděli, odpovídají tomu, co se stane při dlouhém sezení u počítače. Vy jste byli ve druhé skupině, která měla pravidelné přestávky? Ano. A v dotazníku jste žádné podobné příznaky neuváděli? Byli jsme absolutně v pohodě, žádný rozdíl oproti začátku. Takže vaše oči byly bez nejmenších obtíží? Ano. Ani vás nebolela hlava? Ne. Žádné bolesti, nic takového? Ne, nic. Když se díváte na monitor a neděláte přestávky, oči sníží frekvenci mrkání, zapomínáte mrkat. To asi nebude dobře. Nebude, musíte mrkat, jinak se vám neroztírají po oku slzy. Ano. Z toho vznikají suché a podrážděné oči. Takže přestávky. Rozhodně. Když jsme si to tak pěkně řekli, znova do práce, ne? Ano.
Díky přestávkám při sledování počítačové obrazovky si mohou oční svaly odpočinout. Mrkání zase zabraňuje vysoušení povrchu oka. Teď by mě ale zajímalo, co se děje uvnitř. Proto jsem se rozhodla znovu navštívit doktora Roba Cabbage. Teď sleduji obraz oka v infračerveném spektru. Teď prosím mrkněte. Teď jste zachytil obraz mého očního pozadí, že? Ano, teď ten obraz promítnu na monitor. Takže tohle je moje sítnice. Vidíte, je hustě protkaná cévami. Tady je slepá skvrna, která spojuje všechny informace ze sítnice a posílá je do mozku. Ano, slepá skvrna je vlastně sběrnice nervů a zároveň jejich výstup z oka. A tohle jsou cévy prokrvující sítnici. Přesně tak. Žíly se jeví jako tmavší, protože jimi protéká odkysličená krev. Ano. A naopak ty světlejší a tenčí, to jsou tepny. Na sítnici najdeme i zvláštní oblast. Je to celá tahle velká plocha, které se říká žlutá skvrna. Díky této takzvané žluté skvrně dokážeme rozpoznávat detaily. Uplatňuje se vždy při čtení nebo sledování televize. Ale tato klíčová část oka se může s věkem poškodit. Říká se tomu makulární degenerace. Buňky žluté skvrny jsou vysoce citlivé na světlo, po určité době ale může dojít k jejich rozpadu. Ano. S hojením těchto drobných ran vznikají na žluté skvrně jizvičky, kvůli nim potom nevidíme v určitých oblastech zorného pole. Ukážu vám rozvinutou formu tohoto onemocnění. Vidíte to velké množství jizev? To vypadá strašně. Tento člověk už nevidí, je registrovaný jako slepec. Opravdu? Takže... Vidí alespoň na okraji? Ano, kolem těch jizviček vidí normálně. Když se podíváte, zjistíte, že okraj žluté skvrny je normální, tady vidí jasně. Takže má stále periferní vidění? Ano, ale prostředek zmizel. Aha, nevidí. Ale právě ten střed je nejdůležitější. Je-li žlutá skvrna poškozená, běžné každodenní úkony jsou obtížné nebo nebezpečné. Co ale můžeme udělat, abychom makulární degeneraci předešli? Především je dobré nekouřit. Kouřením se zmenšuje množství luteinu, pigmentu sítnice. Aha. Ten má ochrannou funkci. Chrání proti UV záření. Ano, proti ultrafialovému záření. Bez této ochrany by ultrafialové záření naši sítnici postupně úplně zničilo. U kuřáků je 2krát větší pravděpodobnost vzniku makulární degenerace. Danny Gleason, u kterého se rozvinula makulární degenerace, se učí žít se svým postižením. V jeho případě je nemoc dědičná. Danny je v invalidním důchodu, ale rozhodl se, že mu nemoc nezabrání žít normální život. Makulární degenerace je jako dívat se na něco, co nemá prostředek. Je to, jako byste si vzali brýle, které jsou uprostřed každého skla zamazané vazelínou. Mozek je ale velice chytrý. Třeba noviny rozpozná už podle titulní strany. Občas se mi popletou, jenom Express a Mail, ty mají podobné tituly. Tak si kupuju Timesy. Když kolem projíždí autobus, netuším, že se jedná o autobus, dokud nepřijede opravdu blízko a já ho nepoznám podle obrysu. Samozřejmě nevím, jaké má číslo nebo kam jede, dokud u mě není opravdu hodně blízko. 9krát z 10 případů se mi ho pak už nepodaří zastavit a svést se s ním. Pokud chci večer zajít do hospody, když vejdu dovnitř, nevidím, kdo tam je. Nevím, kdo se na mě dívá, nevím zkrátka vůbec nic, protože sice všechny vidím, ale žádný z těch lidí nemá obličej. Mluvil jsem s lékařem specialistou, který mi potvrdil, že o periferní vidění bych přijít neměl, takže do hospody trefím i v 80. Takže nakonec to není tak zlé, ne? I zdravé oči však potřebují péči a správná výživa zde hraje nezastupitelnou roli. V Sářině případě, kdy existuje rodové zatížení očí, je tato starost víc než na místě. Není to ale nějak snadné. Tohle je moje lednička. Není tak špatná, ne? Život pracujícího člověka je velmi hektický. Pracujeme na směny, v RAC se zavírá až v 9 večer, takže někdy pracujeme až do 9 večer. To znamená, že se domů dostaneme nejdřív ve 3/4 10. Občas jsme tak unaveni, že jen sáhneme po něčem rychlém. James si rád dá misku cereálií a já tak nejspíš tyčinku Mars. Od jak živa jsem měla pocit, že pořádná porce cukru mi udělá dobře. Takže kdykoliv jsem unavená, sáhnu po čokoládě.
Sára ví, že bude muset změnit stravovací návyky. Domluvila jsem jí schůzku s profesorem Ianem Griersonem, aby jí poradil správnou oční dietu. A je pravda, že mrkev je zdravá pro oči? Víš, Sáro, opravdu je. Mrkev je zdravá, protože obsahuje hodně vitamínu A, což je účinný antioxidant, který chrání zdraví našich očí. Ano. Ale existují pro oči ještě mnohem lepší potraviny. Je tu barevná podobnost se semaforem. Každé zelené, žluté a červené ovoce a zelenina chrání sítnici a žlutou skvrnu. Co si mám tedy koupit? Zvláště účinná je zelenina zelené barvy. Ta totiž obsahuje barvivo, které v menším množství najdeme v čočkách, ale především ve žluté skvrně, která je hlavně zodpovědná za to, co vidíme. A jen má na mysli lutein, barvivo, které se vyskytuje ve veškeré zelené listové zelenině. Pro zdraví očí nepostradatelné, ale naše tělo si ho neumí samo vyrobit. Musíme ho v dostatečném množství získávat z těch správných druhů zeleniny. Lutein je žlutý, asi už jste ho někdy viděli, aniž si to uvědomujete. Když začíná listová zelenina ovadat, objeví se lutein. Sára se už vrátila z nákupu, pozvala mě, abych jí pomohla s přípravou zdravého jídelníčku. Ahoj, pojď dál. Byla jsi na nákupu? Ano. Budeme dělat dušenou kapustu. Hodí se, protože v tomto receptu se kombinují suroviny, které tradičně pokládáme za dobré pro oči. A oni opravdu obsahují vitamin A a beta-karoten, takže dobré jsou. Ale spojíme je s touto hvězdou mezi zeleninami s kapustou, která je pro oči fantastická, protože obsahuje spoustu luteinu a dalších antioxidantů. Je zajímavé, že lutein se rozpouští v tucích, takže se lépe uvolní, když do hrnce přidáme olej. Nabídni si ratatouille. Určitě. Tohle je báječné jídlo. Nejenom, že vypadá dobře, ale výborně chutná. Cítím, že se mé oči s každým soustem zlepšují. Lutein odvádí výbornou práci při ochraně sítnice. Je to víc než třeba, protože všude kolem nás je nebezpečí, které našim očím hrozí. Je to sluneční světlo. Vzala jsem si ven tento skleněný hranol, s jehož pomocí se mi podaří rozložit bílé sluneční záření na jeho jednotlivé barevné složky. Správným natočením získám tuto barevnou duhu. Je krásná. Od červené přes oranžovou, žlutou a zelenou až k modré a fialové na druhém konci. Každá z těchto barev představuje jinou vlnovou délku. U červených barev je vlnová délka poměrně dlouhá. Ve srovnání s modrými odstíny, které mají vlnovou délku o dost kratší. Ultrafialové záření samozřejmě není vidět. Vím, že bude někde tady. Má ještě kratší vlnovou délku než viditelné modré záření. Ale mohu ho detekovat, protože jsem si sebou přinesla čidlo na ultrafialové záření. Vidíte, že když ho držím v dlani, neukazuje žádnou hodnotu. Když ho vystavím slunečnímu záření, už se nějaká ta čísla objevují. Ultrafialové záření nevidím, ale můžu ho změřit. Víme, že škodí naší kůži. Uvědomujeme si to ale i u očí. Hlavní příčinou vzniku šedého zákalu jsou právě UV paprsky. Pane jo, jak spolehlivě nás před nimi ochrání sluneční brýle? Tyhle vypadají dobře. Kolik stojí? Od 100 do 160 liber. A tyhle ty jsou obrovské. Ochrání většinu obličeje. Mnohokrát děkuji. Nashledanou. Naschle. Na celém světě trpí šedým zákalem 16 milionů lidí. Myslím si, že kvalitní sluneční brýle s účinným UV filtrem stojí 80 až 100 liber. Tak 100 liber? Myslím si, že UV filtr za stolik nestojí, ale to stejně není věc, o kterou bych se při koupi brýlí až tak zajímala. Zajímá mě, jak mi brýle sluší. Zda také chrání oči je pro mě až na druhém místě. Ve městě jsou teď velké slevy, tak jsem si na těch brýlích ulítla. Tyhle jsou nádherné, mají perleťový efekt. Píše se na nich, že odfiltrují 100% UV záření. Stály necelých 8 liber. Vzala jsem je proto, že jsou pro děti. Také tvrdí, že jsou 100% účinné, takže si to chci ověřit. Jsem na Astonské univerzitě s doktorem Colinem Fowlerem, který ověří, zda jsem vybrala správně.
Colline, teď proklepneme skla těchto brýlí se stříbrnými obroučkami. Ano, ano. Spustíme ten přísný test. Ano, skla jsme vyndali z obrouček a budeme je postupně vkládat do tohoto přístroje. Ten vyšle paprsek UV světla a detekuje, zda a kolik ho prošlo skrz brýle. Přesně tak. Přístroj dokáže vyslat tenký paprsek světla o různých vlnových délkách. Délka světla se udává v nanometrech. Nebezpečné ultrafilové záření má vlnovou délku od 28 do 400 nanometrů. Testujeme, zda skla slunečních brýlí skutečně odstíní všechno UV záření. Vypadá to zatím dobře? Ano, vypadá to nadějně. Prověřujeme všechny vlnové délky až k viditelnému záření. Takže co píšou na těchto brýlích je pravda. Prověřujeme sluneční brýle nejrůznějších cenových kategorií od 3 liber 50 za dětský model po 170 liber za značkové od návrháře. Liší se označením, zatímco některé uvádí, že odstíní 100% slunečního záření, jiné na sobě tuto informaci nemají. Na co bychom si měli dávat pozor? Minimálně by měly být označeny CE značkou. Co to znamená? CE značka deklaruje shodu se základními bezpečnostními požadavky. Všechny brýle prošly naším testem na jedničku od těch nejlevnějších až po nejdražší. Nepotřebují mít úplně nejdražší, ale tyhle jsem si docela zamilovala. Každý třetí člověk starší 65 let trpí nějakou formou šedého zákalu. Sářinu babičku Joan čeká z tohoto důvodu operace. Myslím si, že teď hlavně chce, aby to bylo za ní a aby měla konečně klid. Už je tady v nemocnici. Zdá se mi, že z toho má trochu obavy. Říká sice, že ne, ale už ví, že jí budou vlastně píchat jehlu do oka. Zkrátka ví, co jí čeká. Celý zákrok trvá jen 20 minut, po celou dobu bude Joan při vědomí. Každý rok podstoupí stejný zákrok 300 000 lidí. Nejprve musí odstranit starou čočku, to udělá tahle sonda, která se objevila na obrazovce. Ta slouží k jejímu rozrušení, což, jak vidíme, se děje právě teď. Je to vlastně ultrazvuk. A teď vidíme víc a víc růžových částí tady. Postupně odsáváme napřed 1/4 původní rozrušené čočky, pak pootočíme jehlou a odsejeme další a další a další část, až ji celou dostaneme pryč. Teď musíme zlehka rozšířit vstupní otvor, abychom tudy mohli protáhnout poskládanou novou čočku. Vidíte? Už je téměř celá uvnitř. Ještě kousek. A je tam. Vidíte, jak se čočka uvnitř oka rozbaluje. Když se pozorně podíváte, uvidíte, že ještě malý kousek nové čočky zůstal venku. Tak a je to a můžeme jít na čaj. Bylo to naprosto úžasné. Jsem moc ráda, že jsem mohla na vlastní oči sledovat, jak rozruší starou čočku a pak ji odsají ven. Tohle je sice běžná operace, ale myslím si, že je výjimečná. Operace tohoto typu závisí na našich poznatcích o funkci oka. Sára a já jsme spolu udělali velký krok vpřed. Jsem ráda, že jsem mohla na chvíli opustit laboratoř a zjistit, jak se naše oči vyrovnávají se zátěží na pracovišti. Chce to přestávky. Chce to přestávky, vidíte, budeme se cítit líp. Sára se přizpůsobuje novému, pro oči zdravějšímu jídelníčku. Ano. Už vím, že nepotřebuji utratit 100 liber, abych ochránila své oči před UV zářením. Také jsem zjistila, jak důležité jsou pravidelné oční kontroly. Stačí se jen trošku zamyslet a můžeme se o svoje oči a celé tělo starat podstatně lépe. Teď ale potřebuji, aby se moje oči postaraly o mě. Příště se dostaneme pod kůži největšímu lidskému orgánu vůbec. Setkáme se s mužem, který dává kůži všanc. A já zjistím, jak si moje kůže poradí s teplotními extrémy. To je zima. České znění ve studiu ProTime vyrobila první zpravodajská AS.